Marie Majerová, Nespokojený králíček Ilustroval Karel Svolinský Zajíček své jamce sedí sám, sedí sám U božáčku, co je ti, že nemůžeš skákat ti Chutě skoč, chutě skoč a vyskoč Zahrádka se probudila a čeká. Po ránu je sama a tichá, není však opuštěná. Na květech meruňky snídají včely, do fialových kalichů koní klece chodí pít čmelák. Vrabcům je třešňový kvítek kouskem od cukráře. Mlsají jeho sladký nektar, v konvalinkách něco šustí, něco živého. Co to asi je? Květiny ani stromy si toho nevšímají, ty mluví jen s větrem a se sluncem, někdy s deštěm. Za to kosy. Hned vyrazili varovný křik. Možná, že je v konvalinkách kočka. Kosy křičí na poplach, až to uši proniká. Ale pořád se nic neukazuje, jen rolničky konvalinek se chvějí a v jejich širokém lupení se dělá pohyblivá vlna. Nad otevřeným pařeništěm tančí první běláskové, nebo si hrají na honěnou. Krouží a krouží. Chvilkami se dotkne křídlo křídla. Tykadlo, tykadla. Zrovna jako když Borek dá Petrušce herdu. Tu máš. A teď musíš honit zase ty. Ještě někde jinde je honička. Jen zvedni hlavu a podívej se na oblohu. Vysoká modrá nebesa jsou tichá. Bělostné chuchvalečky se však po nich hrnou řada za řadou. Plynou a nevědí kam. Zastavují se snad na druhém konci oblohy? Nikoli. Tam se proměňují v dlouhé bílé pruhy. Teprve potom mizejí. Ale obloha nezůstane čistě modrá. Hned se po ní zase rozběhnou nové oblačné beránky. Teď se už v zahradě všechno začíná pohybovat. Toliko dům stojí uprostřed a nehýbá se. Dívá se nehnutě okny očima. Mlčí zavřenými dveřmi ústy ale usmívá se vysokým čelem, střechou, protože na střechu teple svítí slunce. Najednou se prudce otevřou domovní dveře. Ze dveří vyjíždí vlak. Slyšíme hvist píšťalky, supot stroje, dusání koles. Ššš, dělá Petruška. Borek jí položil ruce na ramena, nohy zvedá vysoko, tak se kolesa točí a přizvukuje lokomotivě. Hu, už jedu! Vlak je trochu krátký, za to je rychlý. V mžiku projel cestou mezi jabloněmi a žene se pískovištěm. Zaraz, volá zadní půle vlaku, ale přední půlce se velmi líbí ten spěšný pohyb. Vlak tedy ujíždí dál a chvilku to trvá, než se zastaví. Zadní polovina, borek, pronikavě pískne. Vyčítá Petrušce. Přejela si nádraží, to se nesmí. To se smí, když já chci, říká Petruška. Sily vlak nemůžeš chtít, musíš poslouchat. Koho? Strojvůdce, a to jsem já. Já sama Křičí Petruška. Tak dost. Teď vystupují cestující a já budu vybírat lístky. Já sama, zase Petruška. Ale ty jsi přece cestující. Tady máš lístek a ten mi odevzdáš. To se Petrušce líbí. Odevzdá lístek, obejde jabloň a odevzdá druhý. Zrovna tak odevzdá třetí. Pořád by odevzdávala. Ve vlaku bylo tolik cestujících. Je ještě všechna rozpálena tím hemžením, když se výběrčí lístků náhle stane opět borkem. Oborek utíká k zahradním vrátkům. Má novou hru. Je to hra na dopis. Nesu psaní na poštu, víš? Ty tu počkáš. Ty na ulici nesmíš, ale budeš se dívat, jdu-li dobře. Budeš? Budu. Petruška se dívá. Vidí, jak borek upaluje. Paži s dopisem zvedl nad hlavu. Teď se ohlíží. Díváš se? Dívám! volá za ním Petruška vysokým tenkým hláskem. Du dobře? Dobře? Petruška vystupuje na špičky. Borek mizí za rohem. Zahrada je opět tichá. A nikosy nekřičí. Už znají Petruščin vlak. Zvykli jeho hvizdu. Znají dupot hošíkových bod, Nelekají se ho. Ale když něco zaševelí v konvalinkách, hned spustí povyk. Petruška ve chvilce zapomněla na hru s dopisem. Rozběhla se po pěšině. Až se jí hlava třese, jak utíká. Zastavuje se teprve v koutě zahrady. Dál nemůže. V tom koutě je konvalinkové houští a za ním tyčkový plot. Za plotem cesta a hned potom pole. Po cestě se úprkem vrací Borek, zlobí se na Petrušku. Proč nehlídáš u vrátek, jestli jí jsem dobře šel? Tady něco je, odpovídá Petruška. Měla s nám nečekat, až se vrátím. Tady něco je, opakuje Petruška. Když nechce, neslyší, co jí kdo říká. Ukáž, směřuje se rychle Borek. Já to nevidím. Ona to nevidí, posmívá se Borek. Tak tam tedy nic není, když to nevidíš. Něco tady je. Slyším to. A co slyšíš? Nic. Ona slyší nic, pohoršuje se Borek. Co pak se nic slyší? Slyšet můžeš jen něco. A neslyšíš-li nic, tedy tam nic není. Ale tady je něco. Ujišťuje Petruška. Tváří se, že má strach, aby dotvrdila, co povídá. Ustupuje od konvalinek s prstem v ústech. Stůj! Velí Borek za plotem. Čekej tam! Já hned přiklušu. A již se míhá mezi tyčkami, cestou se ohlíží a nakazuje. Ani se nehýbej, nebo tě to kousne. Kousne? Nekousne? Petruška neviděla zuby ani tlamu, proto se nebojí. Přesto je sticha. Tak sticha, jako by v zahradě ani nebyla. Tak sticha, že slyší šelest tuhých konvalinkových listů a snad i něžný zvuk bílých rolniček. Široké listy konvalinek zakrývají půdu a zatajují to, co jim šelestí. Petruška vidí, jak se pohyblivá stopa blíží ke kraji houštinky. Tam opět vše strne. Ale pojednou se v zeleném listí objeví cukavá tlamička. Za ní v trojuhelníku chlupaté hlavy svítí kulaté, živé oko. Nad okem dlouhé ucho a hned vedle něho druhé. Obě uši jsou pěkně nazad přitisknuty. Čumáček se ani na chvilku nezastavil. Pořád sebou poškubával. K čemu to čichá? Nebo si něco nabírá nosem ze vzduchu? A nač má ty dlouhé napřímené vousy? Snad si jim něco vyměřuje? Petruška je malá. Dávno li tomu, co byla miminkem. A miminka se vším šup do pusy. Petruška teď aspoň bere do ruky všecko, co ji zajímá. Vstáhne drobnou paži ke zvířeti, tím poruší bezpečné ticho. Dlouhé uši na chlupaté hlavě zastříhají, jedno se zvedne a stojí. Ale Petruška se ani nestačí dívat. V té chvilce již všechno zmizelo, i šňopeček, i vousy, i lesklé oko. S ním obě uši. Čuchometr, křičí Petruška Borkovi vstříc. Jenže Borek z toho ze všeho už nic nezahlédl. Toliko zelená houštinka se jemně rozhýbala, jako by do ní foukl. Pak nastalo opět ticho a nikde nic. Borek byl zklamán, zlobí se na Petrušku a žduchl ji dozad. Ty jsi to zaplašila, ty, jedna, a když Petruška zavřískla, natáhla moldánky a chystala se plakat tak hlasitě, aby to bylo slyšet až do domu, dodal pohrdlivě, hm, může jít žalovat, ty čuchometře. Může jít žalovat? Hm, může -li? To tedy zrovna nepůjde. Slza se zastavila na nose. Já nejsem čuchometr, ale tady byl. Zrovna tady. Utekl jak vypadal. chlupáč. V světlo. Zajíc? Ovšem, to škvrně Petruška zná zajíce leda z obrázku. Podle obrázku by ho ani nepoznala. Třeba si myslela, že je veliký jako kůň. Aspoň ve škole na obraze byl zajíc tak veliký. Ale počkej, hned povíš. Chlapec zvedl prsteník a ukazovák. Ostatní tři prsty složil do špetky. Tak to dělával večer při světle, když pouštěl Petrušce stínové obrázky. Zahýbal styčenými prsty. Petruška upřeně pozorovala každé hnutí a pojednou vykřikla – zajíc! – Tak vidíš ty, rozumbrado, ten čuchometr byl asi zajíc. Zaběhl si spole k nám na salát. – Na salát, opakovala Petruška zcela Očarovaná. Také borek stál po jednou v nějaké docela jiné zahradě zajíc. K zajíci patří myslivec. Myslivec loví je lovec. V dalekých krajinách lovci loví slony a tygry. V dalekých krajinách jsou všelijaké divné zahrady. Stromy houstly kmen stojí vedle kmene a koruny se spojily. Obloha se nikam ztratila. Keře jsou neproniknutelné. Borek tedy v duchu vidí už ne zahrady, ale divoké houštiny. Cestičky zmizely. Všecko se naráze zjinačilo i Borek se proměnil. Po jednou stojí uprostřed pralesa, je nahý a bosý a prostovlasý. Jedině kůže zdravého zvířete mu obepíná bedra. V ruce má obušek. Petruška, jeho malá sestra, má v zlatých vlasech dva šípy a v ruce lok. Taková proměna se s dětmi udála a už si žijí jako by jiné osoby. Tam šeptá borek a ukazuje do černa. Tam je tygr. Musíme ho vyčíhat. Pleskl sebou břichem na zem a začal se plížit. Tvář se mu strašně skřivila. Petrušce bylo trochu úzko, když viděla borku v šklep. Přece však sebou poslušně mrskla do trávy. Plížila se za bratrem lovcem. Dosud ovšem nevěděla, že má sama luk a dva šípy ve vlasech. Proto se trochu bála. Když jí o tom Borek pověděl, hned se přestala bát. Vykulila oči a zapytvořila se. Jistě se jí tygr lekne. S Borkovým obuškem to bylo obtížné, byl těžký. Ale Borek si připadal velmi silný. Všecko přemůže. Jen tiše, tiše! Sotva dýchali. Pohybovali se ku předu jen ponenáhlu. Ani proutek nepraskl, ani travička nezašustila. Trvalo to. Jistě se plížili celé hodiny, možná již dva dny. Borek se neohlížel, věděl, že jeho družka lovkyně jde věrně za ním, stále upřeně zíral před sebe na jedno místo, asi tam, kam Petruška prve ukázala. Nic se neobjevovalo. Tygr se umí dobře schovat. Petruška se teď dívala zase jinam. Dívala se do pařeniště na salátovou hlávku. Snad se tygr schoval za ní. Vydařila se, je tak veliká. Teď se za hlávkou salátu něco hnulo. Petruška hlasitě vzdychla. Borek výhružně zaril nohou, aby to lovkyně viděla, ale aby to nebylo slyšet. To pohyblivé zahlávkou mělo chlupy trochu hnědé, trochu šedé. Přičaplo to a sedělo. Jenže teď to vypadalo jako velký chlupatý míč. Petruška to déle nevydržela. Vždyť Borek pořád nic nevidí. Zašeptala tedy naléhavě. Tygry je v salátě! Ha! Teď i lovec spatřil zvěř. Zapomněl se plížit, zvedl na rukou přední část těla. Spatřil pohyblivý čumáček, uši přisedlé ke hřbetu a dvě veselá očka. Rázem opadlo ze zahrady kouzlo pralesa. Borek byl opět Borkem, žákem třetí třídy a Petruška jeho čtyřletou sestrou. Zahrádka se na ně usmívala vzrostlými jabloněmi. Cestičky tu byly, aby se po nich běhalo. Tráva rostla pro dětské kotoulení. Kvetly nejen konvalinky, ale také prvosenky, srdcovka a tulipány. Za hlávkou raného salátu seděl zajíc. Vlastně to byl jenom zajíček. Malý, zrovna tak na hraní. Vešel by se do čepice. Borek by ho vozil v dřevěném autu. Třeba by se dal pohladit a nakrmit. Borek hodá do klece, vykrmí a pak jej bude zapřahat do vozíku. Zajíc poveze Petrušku. Hije, vskřikl borek a zajíček šup, byl pryč. Má bílý ocásek, řekla Petruška. Právě ho spatřila ze zadu. Pírko ocásek se postavilo. Petruška se nemračila jako borek, protože zajíc utekl. Byla přesvědčena, že zase přijde. Jistě přijde borku. Prvé se také vrátil. Jen by. Zlobil se Borek, jako by byla vina Petruška a ne on sám. Vždyť je to náš zajíček. Jak to víš? Ani se u nás nenarodil, namítal Borek nedůvěřivě. Ale rád by tomu věřil. Přece chodí na náš salát, přece, řekla vítězně Petruška. Borek neodporoval, myslel na něco jiného, myslel na to, jak by zajíčka chytil. Kdyby si udělal dlouhé laso? Kdyby si vyrobil past? Kdyby vzal prkénko, namazal lepem a položil je do pařeniště k salátu? Takhle kež by byla vzduchovka. Ale o tom darmo mluvit. Lasem by zajíčka mohl lapit z dálky, jen aby se mu povedlo správně lasem švihnout. Do pasti by mohl políčit mrkev. Zajíček by se zakousl do mrkve past by sklapla a zajíc by byl lapen. Jen jak se takové pasti dělají. Prkénko s lepem, to by šlo, to si udělá ráz dva. Zajíc přihopká, dopadne zrovna na lep a přilepí se. Jenže může se také odlepit. Potom najisto uteče. Borek zmizel v domě a vrátil se s lasem. Jej proměněn v kovboje. Petruška byla ochotna si hrát, ale chtěla vědět, co je to kovboj. Kovboj jezdí na koni, má širák a laso, pase velké stádo krav, a kterou chce, tu si lasem podá. Takhle, vidíš? Borkovo laso, prádelní šňůra, bylo těžké. Daleko nedoletělo. Schrnulo jen několik pampelišek. Vidíš? Na jeden hod tři krávy. Tři krávy divila se Petruška. Chvilku ještě přihlížela, ale pak se pojednou hnala po lasu a křičela – Já sama! – Ty nemůžeš, odporoval Borek a trhal jí šňůru z ruček. Jsi sí ještě malá. – Nejsem malá, už dávno dosáhnu na jabloň. – Já vím, ale na tu, co má větve až na zem. – Jsem veliká a chci laso. – Co s ním počneš? – budu házet na krávy. Dej, dej! Co tě napadá házet na krávy? Ujíbal Borek a hodil lasem vždy v tu stranu, kde Petruška zrovna nestála. A vůbec, krávy může zlapávat jen kovboj. Já sama boj boj. Chachá, ženské nemohou být kovboji. To Petrušku ohromilo. Svraštila čelo. Musela o tom přemýšlet, proč dívky nemohou být kovboji. Ale nevymyslela si žádné vysvětlení. Raději se podívala vzhůru, co to houčí. Spatřila vysoko nad hlavou stříbrný křížek letadla. Jak vysoko se vznášelo mezi ní a sluncem. Teď se jí letem dotkl jeho stín. Petruška sebou škubla, sáhla si na hlavu ale stín již odběhl za letadlem a neublížil jí ani dotekem. Na kovboje zapomněla jako prvé na dopis. Zapomněla i na letadlo, když spatřila na stezičce mravence. Běželi v řadě za sebou, tím malí černí mravenci, a velmi pospíchali. Druhá řada mrskala nožkama proti nim. Někteří mravenci si sebe vzájemně nevšímali, Někteří se setkali, postáli u sebe jako dva strejcové a ohmatávali se tenounkými tykadly. Petruška by si ráda sáhla na tykadla. Snad by se smravenci také mohla dorozumět. Avšak jakmile se mravence dotkla, ten jí hned vylezl na prst a hnal se po ruce do rukávu. Děvčátko se zděsilo. Začalo křičet a štítivě třepalo rukou. Mravenec však nespadl, Držel se Petrušky a dokonce ji kousl. Tu se Petruška rozběhla k Borkovi. Vypínala se nad ním, tvrdívala mu, já sama, ale když bylo zle, utíkala k němu o pomoc. Borek se zabýval lasem. Ještě několikrát jim švihl. Podařilo se mu však jen ulomit jabloňovou halousku. Obrátil se ke stromu zády, aby tu zlomeninu neviděl. Neviděl-li ji, Tedy pro něho nebyla. Řekl sám sobě: Tomu se každý musí naučit. Neřekl: Tomu já se musím naučit, aby si snad nikdo nemyslel, že Borek něco nedokáže. Řekl jen tak všeobecně: Tomu se každý musí naučit. Jakože umění vrhat laso není lehká věc. Petruščin nářek mu přišel právě vhod. Nyní měl proč sectí zanechat nepodajného lasa. Odhodil šňůru a utíkal k děvčátku. Petruška ho již dobíhala. Tak se stihli, div do sebe nevrazili. Srážka vlaků! křikl Borek, neboť chtěl začít novou hru. Ale pro Petrušku to byl nyní jen mravenec. Už vlezl do rukávu. Naštěstí nedospěl příliš daleko. Stačilo rukáv ohornout, mravence chytit a odhodit. Tak, ulehčila si Petruška. Ošklivý mravenec, za to teď netrefí domů. To víš, kvůli tobě. Zrovna ne, holedbal se Borek. Aby zvěděla, ten tu všude trefí. Ten je doma v celé naší zahradě. Ne, odporovala Petruška. Raději by byla v zahradě doma jen ona sama. Podívej se, přesvědčoval ji Borek. Vidíš ten pískový kopeček v trávě? To je mraveniště. Tam má jistě příbuzné a hned k ním poběhne. Pod jabloní malináčem má tetu. Opravdu, babičku má tamhle u pivoněk. Na cestičce jsou také mravenišťátka i pod kameny. Ne, že ne, hned uvidíš. Borek si lácky zvedl veliký kámen. Spod něho se střelou rozbíhali mravenci. Také se vyvalily nemotorné svinky, berušky. Obě děti si zošklivily tyto šedé, rozplyzlé tvory. Proto Borek honem pustil kámen zase do jeho lůžka. Oddechl si hlasitě. Vytáhl z kapsy provázek a šroubek. Přemítal, jak by jich upotřebil k výrobě lepového prkénka. Vějičky. Ještě dnes políčí na chlupáče. Dům v zahradě nenápadně hlídal Borka, i Petrušku. Jeho okna, oči, stále nad nimi bděla. Viděla ta okna mnohou hru, mnohý zápas, ale do ničeho se nepletla. Zahrada patřila dětem. Dávala jim radost, ale děti si museli všechno vyřídit sami, aby si zasloužili být bez dozoru. Nesměli na sebe žalovat. Často se Borek s Petruškou poškorpili, ba někdy se i poprali. Rány padaly hlava nehlava, ku podivu neboleli. Borek se pral se zaťatými zuby mlčky. Petruška ječela. To však nedělala z bolesti, to si jen dodávala odvahy. Škádlili se a pošťuchovali. Obejít se bez sebe nemohli. Kam jeden, tam druhý. Jen škola je rozlučovala. Dům na ně dozíral z pravidla jen mlčky. Nyní se však ozval z otevřených dveří hlas. Borku, do školy. Při tom hlase Borek pohodil, co měl v ruce. Škola nečeká. Dal se poklusem k domu. Na Petrušku se ani neotočil. Jemu samému se zdálo, že jeho najednou víc, tak byl školou důležitý. Petruška za ním cupala nejdřív k domu, pak k zahradním vrátkům. Dělala to s velikou touhou po škole. Tajně se Borkovi podivovala. Byl přece o tolik větší než ona. Malé děti baží jen potom, aby už byly veliké. Nejvíc Petrušku ohromovalo, že Borek měl povinnosti. Musel dělat úkoly a musel chodit do školy. Musel číst a psát. A pak, a to byla hlavní věc, on měl tam venku kamarády. Chodil po ulicích sám. Ona ho směla doprovázet jen k zahradním vrátkům. Zlá vrátka. Zavírala před Petruškou široký svět. Ale dívenka vlastně ani dobře necítila, že je v zahradce zavřena. Mrzela se jen, že bude sama, že si borek jde do širého světa. Petrušce dosud jen málo známého a tak žádoucího. Na ulici byla mnohá nebezpečenství, to Petruška věděla. Auta se tam řítila slepou zběsilostí. Tramvaje řinčeli. Pozor na koleje! Motocykly a kola svištěly. Prali se tam velcí psy, byli tam i zlí lidé. Ale za to tam stál dozorce nad tím nadevším, strážník na křižovatce. Mával rukama v bílých rukávech. Bylo to děsivé i lákavé. Petruška se toho všeho malinko bála a velice potom toužila. Proto u zahradních vrátek vždycky znova opakovala svému staršímu bratru, já taky půjdu do školy. Zejtra, škádlil ji Borek. A Petruška vážně opakovala. Zejtra. Zejtra neznamenalo pro ni druhý den, ale že se to stane doopravdy. A to někdy brzo. Zeptám se kluků ve škole, jak se chytají zajíci, zažeptal Borek sestře na rozloučenou. Tajně. Oba měli rádi svá tajemství. Petruška se pověsila na laťky a kopala si do vrátek. Potom otevřela schránku na dopisy a narovnala do ní barevných oblázků z cesty. Byla velmi spokojena. Líbilo se jí, že si tam oblázky pěkně sedí, jako malovaná vajíčka. Proto schránku ani nezavřela. Vracela se do zahrádky, mávajíc pažemi. Někde uvnitř vznikala v ní písnička. Ta stoupala výš a výše. Neměla slov. Vlastně ani neměla žádný nápěv, když se to uváží. Došla až k petruščiným ústům a tam se projevovala drobnými zvuky, které znamenaly Je tu pěkně. Nic mě nebolí. Všechno voní. Vznáším se. Zatancuju si. Ručky na pažích se zatřepetaly. Nožky se vypěly na špičky. Drobné krůčky se střídaly z přísuny. Petruška se celá otočila, ještě jednou a ještě jednou. Petruška se roztočila jako káča. Zvířený vzduch šlehal Petrušku dolící a probíhal jí mezi prsty jako hladké stušky. Jsou to snad otěže a vítr je její koník? Najednou, bác, z nejpručího tance leží Petruška na trávě. Leží na trávě, hlava se jí motá. Nechce se jí vstát. Kol dokola stojí sedmi krásky na dlouhých nožkách. Ach, jak se ochotně nechávají trhat. Petruška utrhne jednu, dvě, tři, hodí si je na hlavu. Potom začne plnými hrstmi trhat trávu. Šťáva se řine ze stébel a voní, voní. Tak to bude pro zajíčka. Hromádka trávy a hromádka kvítí spadlého z vlásků. Mezi nimi leží Petruška a poslouchá Drozda. Z hůry na ní dopadá sluneční peřinka. Drost sedí na hrušni, hrušeně vysoká a štíhlá. Má jen několik větví. Všechny se pnou vzhůru, takže strom vypadá jako mnoharamený svícen. Ve vršku sedí drost a povídá Petrušce. Kropenatý pan tatínek, já jsem, já jsem, mušku larvu červa slupnu, rázem, rázem, na větvi sedám, písničku zpívám, tu lidá, tu lidá, píť, slunce zlatý klase, v modro bílém jase sviť. Petruška by chtěla být drostem a sedět si vysoko na větvi. To by viděla daleko, Všechno by pozorovala a nic by se jí nemohlo stát. Chtěla by poletovat ze stromu na strom. Usedla by kamkoliv. Schovala by se pod lístek a nikdo by ji neviděl. Spívala by jako drost. Zatím ovšem leží na zádech, ruce, nohy má rozhozeny. Všechny údy od sebe jako kvítek v poledne lupínky co nejdále od středu vzdaluje. Teplý větřík je lechtá po čele a cuchá žluté vlasy. Takto z dola vidí Petruška na špačka. Špaček sedí na střeše své budky a skřípe. Přitom se rozhlíží po Berta, kde by co se zobl. Vidí Petrušku? Nevidí. Už, už ji spatřil. Už také hlučně spustil. Petříku, Petříku, dosáhni na kliku. Dosáhne-li Petrouška, zaskřípují do ouška. Vrz krz drs, všechny děti od deseti k pěti nadělají smetí. Fuj, dešťovku v trávě, zhlédl jsem právě Vrzaní, k snídani. Roztáhl křídla, roztáhl krátký ocas a už sedí na pažitě, opírá se o nohy, padá na ocásek a táhá ze země žížalu. Petruška se zvedla. Musela si sednout, aby mohla pozorovat špaččí lov. Špačkův úspěch přilákal špačici. Slétla z a hned špačkovi k zobáku. Ale všechny žížaly, kol dokola se zadili hlouběji do země. Vždyť viděli, jak jejich vroubkovanou družku špaček souká zobákem do bříška. Špaček a špačice se procházeli po trávníku s lepičími kroky. Mezi nimi poskakovali vrabci. Ti se vždycky přiživují tam, kde někdo hoduje. Okrouhlý vchod špaččí budky byl prázdný. Petruška k němu vzhlédla. Kolikrát už si přála, aby se mohla podívat do budky. Jak je to asi zařízeno v tom malém domečku? Ale párek špačků si svůj domek pečlivě hlídal. Však si jej musel po vydobít na jiném páru, který se tam také chtěl usadit. Špačkové tenkrát sekali zobáky jako šavlemi. Potýkali se ve vzduchu, tloukli se i křídly. To byl krutý boj. Potom se v domku zalíbilo vrabcům. S drobnými vetřelci se velký pták špaček vypořádal rychleji. Šedivá vrabčí pírka lítala zrovna peřová metelice. A křiku nadělali. Nyní si špačci vedli jako páni. Do budky se již neodvážil žádný pták. Snášeli opřekot na hnízdo. Vlétali do budky se zobáky plnými všelijakých hebkých věcí a vylétali s prázdnou. Petruška si usmyslila, že se dnes do budky podívá. Teď hned, dokud špaček i špačice pobudují v trávě. Jen si to umínila, již tam byla. Stačilo, že zavřela oči. Mnohé věci podivohodné si takto Petruška představila. V představě je zažila. A jak se podivila. V budce byl pokojíček a v pokojíčku bylo jako by v neděli na stole mísa koláčů. Rozhlasová skříňka hrála varhany. Postýlky špačků byly vystlány mechem ploníčkem. Mezi nimi stál lesklý bílý kočárek plný špaččích vajíček. Vajíčka byla tak pěkně složena jako oblásky v poštovní schránce. To víte, že si na ně Petruška sáhla. Vajíčka byla teplonká a v každém to tikalo jako v hodinkách. Tikalo to hlasitěji a hlasitěji. Brzy to vypadalo, že někdo ťuká na dveře. Netrvalo to dlouho, jedno vajíčko se otevřelo, za ním druhé, třetí. A než se Petruška nadála, vozíček byl plný otevřených zobáků, žlutě lemovaných. A jakých dokořán otevřených zobáků? Nic jiného než vrzající zobáky Petruška neviděla. Křik mladých špačků byl tak útočný, že se Petruška poděsila. Připadalo jí, že ptáčata zaplňují celý ten hezký pokojíček a že v něm už není docela nic nedělně. V tom se zatmělo kulaté okno do budky. Křídla zašelestila, zobáky starých zaskřípěly ještě hrozivěji. Špačkové se vraceli domů. Petruška honem zmizela. Nechtěla dostat šavlí jako cizí pár špačků a nechtěla, aby její cukénka lítala v povětří jako vrapčí peří. Vydají, leží si už zase v trávě jako by nic. Ale špačkové snad přece něco spozorovali, protože hodnou chvíli vcházeli do budky a zase z ní vycházeli. Vrzali přitom jako dveře. Konečně se upokojili. Špačice zmizela v budce. Špaček usedl na bidílko a zahvízdal výbojně. A já sám, Špaček pán, svůj domek si ohlídám. Ale v téže chvíli se obrátil na bidílku, zaskřípěl zobákem na prázdno a pak zašveholil. Špačičko, víš, poletím, víš. Hned také vzletl. Usadil se na hromosvodu. Tam teprve začal dlouhou předlouhou píseň. Jemu odpovídal jiný špaček z hromosvodu sousedního domu. Sotvaže byl v půli, rozhlaholil se kos na lomenici zahradního domu naproti. Vpadl do toho čtvrtý od někud stopolu a pátý, šestý. Ty zpěváky už ani nebylo vidět, jen vzdáleně slyšet. Všechny ty písně, tu přestávající, tu v půli uťaté, se střídaly doplňovali, zesilovali se do zboru, tak splynuli s dechem větru, s šelestěním listí, s pospěvováním jiných ptáků. Hudba jarního dne pronikala celý svět. A do té hudby pojednou chrup, chrup. Zase zpěvavé ticho. Chrup, chrup, ticho. Chrup. Tu se Petruška překulila ze znaku na hruď, podepřela se loktem o zem a rukou obradu. Pozorovala, kdo to chrupe a co to chrupe. Zvuk přicházel z pařeniště. Od hlávky salátu. Ovšem, tam seděl zajíček. Tady ukousl salátového listu. Chrup, chrup. Tady ochutnal kapustové sazenice. Chrup, chrup. Tady uškubl z ve nejmladší lístek. Chrup, chrup. Od rostlinky k rostlině tiše poskočil. O přední běhy se opřel, vyhodil zadek a přidupl. Docela tiše přidupl. To snad slyšeli jen ponravy v zemi a Petruška, která se na to dívala. Zajíčku, zašeptala Petruška, synáš, pojď ke mně, zůstaň u nás. Šeptala si to ovšem jen pro sebe. Bedlivě pozorovala milé zvířátko, jak si před nimi běhy salátový list přidržuje. Jak jeho našedlá srst pěkně hladce dozadu lehne. Jak jsou špičky jeho slechů černě olemovány. Jak se lesknou duhovky jeho tmavě hnědých očí. Chtěla by? Chtěla mít ty knoflíky světel, očí, ty štětičky běhů, ty žertovné dlouhé slechy, to bílé pírko, ocásek. Tak se zabrala, že zprvu neviděla druhého skokánka. Přihopkoval odinut. Chvilku se tuživil živil opodál. Byl prvnímu na chlup podobný. Pohodil hlavou a chňapl pojeteli v trávě. Petruška spatřila pod čenichem dlouhé, úzké zuby. Ukusovali schutí chutí trojlístek kjetele. Potom stéblo trávy. Stéblo v tlamičce mizelo, jako by je přadlák soukal tom druhý skokánek spatřil prvního vetřelce a hned se mu zachtělo toho, co ten druhý chroupal. To je jistě lepší. Nos, ustavičně vztahující všechny vůně, to také poznal. Vůbec se každému zdá vždycky lepší to, čeho užívá ten druhý. Skokánek k němu přihopl. Mrštně chytil čumáčkem salátový list z opačného konce. První povolil, ale list nevydal tak uhryzovali oba z jednoho kusu pohazujíce hlavami. Když ujedli tolik, že jejich čumáčky na sebe narazily, zježily se jim vousy. Jejich krátké tlamičky začaly být jako ruce pěstních zápasníků. Ale tím se čtvernozí zápasníci nespokojili. Bušili si do hlav ostrými pohlavky. Hned se oba postavili na zadní běhy, hned se váleli v trávě. Pak se odrazili od země a pobyli si dokonce chvilku ve vzduchu, v jednom chumáči, ústavičně do sebe bijíce. Chlupy z nich lítali až k Petrušce, dívenka se zděsila, vyskočila rovnýma nohama a zatleskala. Necháte se! Pustíte se! Chlupáči se opravdu pustili. Dopadli na všechny čtyři a utíkali. Utekli tak rychle, že Petruška ani nepostřehla kudy a kam jen se za nimi vítr udělal. S lehkou myslí zanechala Petruška skončené podívané. Obrátila se ke svým dětem. Vždyť již na ní čekali. Leželi v kočárku pro loutky. Byly tři. A to veliká hadrová julinka, malinký plaváček vít a zasmušlý paňáca bajaja zvaný také bája. Měl dlouhé ruce v černých rukávech, ještě delší nohy v černých nohavicích. Na celé smuteční postavě byl toliko límec bílý. Za to byl ten límec nabíraný a tak široký, že se v něm i hlava ztrácela. Julinka byla vždycky hodná, poslouchala a nezlobila svou maminku Petru. Vít by se pořád jen máchal ve vodě. Di od té konve, kárala jej Petruška. Celý se zmáčíš a to jsi ráno dostal šaty čerstvě vyprané a vyžehlené. Neslyšíš? Už ať to je. Podívej se na Julinku, je celá jako z cukru. Mluvila dále. A z kohoutku u vodovodu zase kape. Nemůžeš to utáhnout? Ne, opravdu nemáš dost cíly. Tak si s kohoutkem nehraj. To nejsou hračky pro děti. Bude velká spotřeba vody a vodáci budou hubovat. Tak už jsme doma. Petruška dojela s kočárkem na pískoviště. To bylo prostranství ohrazené cihlami. Kol dokola rostly keříky. Jeden již rozkvetl. Keř vypadal, že se tisíc duhově zbarvených motýlků se sedlo do koule, aby se slunilo. Byly to hortenzie. Slunce pražilo do písku, až pálil. Petruška toho nedbala, naopak. Máme pěkně zatopeno, to se nám pochánky podaří, mluvila pořád sama se sebou a sloutkami. Všechny si sedněte na lavici, tak a buďte hodné, teď nemám na vás kdy. Posadila Bajaju, Julinku a Víta na cihly. Byly to skutečně zvedené děti. Poslouchali na slovo. Bochánky se vyklápěly jedna radost. Už jich měla Petruška celou řadu. Už jich měla dvě řady. Celá se zadýchala. Oh, právě když spokojena prohlížela, jak se povedly, zvedla se nad nimi Borkova bodka a rozkopla je. A Petruška do ryku. Nebreč, hloupá, já něco vím. Ať si, rozbil jsi mi pochánky, já s tebou nemám. Tak já ti nic nepovím. Musíš. Nemusím. V tom si Petruška vzpomněla na zápas obou skokanů. Já taky něco vím a nepovím. Aby jsi neřekla. Tedy kluci povídali, že to není zajíc, ale divoký králík. Proto on se pral, když je divoký. S kým se pral? S druhým chlupáčem. Zápasili. Já jim dám zápasy. Všechny je pobiju. Ne, bojí se Petruška. Ožírají zeleninu a ohlodávají stromky. Ne, Jejich jich tu někde celé hnízdo. Zničili by zahrádku. Kluci je také budou pronásledovat. Ne, Petrušce se vnitru něco tetelí, srdce jí bije soucitem pro ty čilé chlupáče. Oni ustavičně pohybují čenichem nahoru a dolů, to je hezké a veselé. Nechce je zahubit, chtěla by je chránit jako své tři děti. Plna něhy bere Julinku a houpá ji na rukou. Julinku nesmíš pronásledovat. Tvá umolousaná Julinka by mi stála za to, pohrdá Borek Petruščiným miláčkem. Leda by si s námi hrála na školu. Na školu si Petruška tuze ráda hraje. Sama nyní ozbilé bochánky zakopává, jak horlivě chystá školu. Borek kreslí patou do písku lavice a stupínek. Už si žáci sedli. Borek stojí na stupínku. Lituje jen, že nemá učesanou patku jako jeho třídní učitel. Dnes máme přírodopis. Žáci, přinesli jsem vám obraz králíka divokého. Je, nadšeně vzdychají žáci petruščiným hlasem. Ticho, dávejte pozor, králík divoký je savec. Co je králík, Petruško? Věc. Savec jsem řekl, bíložravý savec, je to hlodavec, protože má dva hlodáky místo zubů. Co je králík, Bajajo? Bajaja má ve škole vždycky hlas unilý, jako je unilý jeho pohled. Petruška ho hbitě chytne. Staví jej před sebe a odpovídá. Hladovec. Řekl jsem hlodavec. Máš pětku, Bajajo. Napíšeš stokrát. Nedával jsem pozor. A páni rodiče, ať to podepíší. Dál. Všichni poslouchejte. Bajaja se vrací na své místo. Už není unilý je zdrcen. Borek, kolik máš prstů, víte? Petruška plačky. Vít, prosím, neví, on má ruce bez prstů. Borek ukazuje obě ruce s roztaženými prsty. Každý člověk má na rukou deset prstů. Opakuj to, Julinko. Julinka, velmi způsobně. Každý člověk má deset prstů, prosím. Borek, na rukou. Julinka. Na rukou, prosím. Borek. Tak, žáci, a nyní počítejte na prstech se mnou. K hlodavcům patří. Králík, zajíc, morče, veverka, křeček, plstucha, myši, krysa, potkan, hraboši. Opakuj to, Petruško. Petruška vstává, jak se sluší a patří hodnému školákovi. V myslí z učení zbylo jen málo a ještě to bylo popleteno. Dobrá vůle jí však roztahuje pět prstů a Petruška odpovídá. Zahýbá vždy jeden styčený prst, aby věděla, kolik zvířat vyjmenovala. Zalík, krajíc, veverka. Králík, zajíc, veverka. Opravuje jí borek a dál. Zajíc, krajíc, veverka, čeček. Namáhá se Petruška. Křeček. A králík, ne krajíc. Dobře, a dál? No tak, pl, pl, pomáhá Borek učitel. Plaváček, vykřikne Petruška. Mm, kde pak plaváček? Plaváček je tvůj vít a to není hlodavec. Křeček, plstucha a potom my. No, no, no tak, my. Borek na podobí myšku, vyukne z dírky, zapiští. Sláva, Petruška už chápe. Myška! To je dost. Ano, myši, krysa, potkan, hraboši. Brrr, pěkná čelátka. A co jsou to všechno? Borek bije do vzduchu deseti roztaženými prsty, jako by ti hlodavci útočili na Petrušku. Já vím, já vím, já sama, hlásí se Petruška. Hladovci to jsou. – Hlodavci! – Ne, hladovci! A já mám taky hlad. – Hlad bych měl i já, rozpomíná se Borek. – Mohli jsme jíst pochánky, sypala jsem je s kořicí, vyčítá Petruška. – Ale já mám opravdu hlad, tvoje bochánky se vůbec nedají jíst. Zrovna se mi povedly, abys věděl, Petruška si jako bere a mlaská. – Je, ty jsou dobré! – Tváře dětí se obrátili k domu. Dům vypouští z otevřených oken chutné vůně. Je slyšet od příborů, talíře o sebe narážejí. Ze dveří volá hlas. Borku, Petruško, k obědu! Děti vzali nohy na ramena, hlad je pohání, už zmizeli ve dveřích. Na pískovišti zatím obědvají Julinka, Vít a Bajaja bochánky posypané cihlovým práškem jim chutnají. V zahrádce je ospalo. Citlivé mladé lístky keřů se zavírají do zelených pěstiček, aby příliš nevysmahly. Květy poměnek se všechny dívají do slunce. Na vyšni sedí vrabec, volá cak, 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 cvak. Mezitím cvakáním jakoby nůžkami ustřihuje zobákem květné lístky a pouští je na zem. Darebo, darebo, káře její kos sám darebák, darebáček, čím čaře vrabec a už frčí do vrabčího houfu. Všichni vrabci se popelí v pískovišti, až se kolem nich práší. Jeden usedl na hlavu paňácovi Bajajovi. Pěnkava se ostýchavě přišla podívat, nezbyl litu po podětech nějaký drobeček. Sýkorka rozhoupává tenké ratolístky jabloně. Hledá malinké broučky a červíčky. Spod kamene ve skalce opatrně vyčíhla myš. Jen se kmitla a zmizela v trávě. Utíkala tak v bytě, jako by ji vezly nějaké sáňky. Trávník se uprostřed zahrádky pohnul malým výbuchem prsti. Ve chvilce tu byl černý kopeček. To krtek v zemi hledal obživu. Na chvíli se ukázaly jeho jemné, hrabavé nožky. Všechny ty nepatrné pohyby splývaly s poledním tichem náleželi k zahradě. Nikoho nerušili. Ozdobný keř k doule si klidně rozvíjel červené květy, přisedlé na větvích. Mlčky nasazoval nová poupata. Nic mu nevadil běh střevlíků o závod u jeho kořenů. Velkokvěté sasanky oddaně natáčely běložuté květy za sluncem. Nepřekážela jim procházka slunéčka sedmitečného po jejich stvolech. Srdcovka pomalu stírala poslední kapku rosy, kterou uronila za uplynulou nocí. Nedbala mravenců, kteří jí na poupata nasazovali mšice. Takový byl už v zahrádce pořádek, že se jeden živil na újmu druhého, živočich i rostlina. Co se tu denně opakovalo, nikoho nepobuřovalo, ale když se plíživě pohnuli listy konvalinek, to bylo něco jiného. To bylo nezvyklé, pobuřující, zákeřné. Hned přestal kos hrabat ve zryté prsti okolo štěpů, poplašně zapleskal křídly, vzlétl na nejvyšší místo, odkud mohl všechno přehlédnout a pozorovat. Vydal varovný skřek. Vetřelec, nepřítel! I ostatní ptáci se poplašili. Začali zmateně poletovat od stromu ke stromu, z keře do keře, nikde nesetrvali na místě. Jak by se trvali? Vždyť konvalinkami se opět blíží nebezpečí. Divoký králík se jimi obezřetně proplétá. Nos mu ustavičně připomíná křehký salát. Ten jej vábí. Konvalinek se králík ani netkne. Ví, že jsou jedovaté. Kdo mu to řekl? Vnitřní hlas bez hlasu, zvaný put. Put mu také našeptává, že nyní je v zahrádce bezpečno. Pro jistotu králík ještě zapanáčkuje. Jeden slech stojí zpříma, druhý šikmo. Potom zase opačný slech stojí šikmo, druhý zpříma. Králíček stříhá ušima. Slyší něco nebezpečného? Ne, nic nevidí a nic neslyší. Proto klade uši klidně za hlavu na hřbet. Tady se králíkovi líbí, Ticho je tu a salát je tu. Tady by se to bydlilo. A protože divoký králík bydlí v podzemních dírách, začne si tu hned hrabat obytnou noru hrabe usilovně předními prackami. Drápy se činí. Vyhrabanou hlínu vyhazuje vpravo i vlevo, anebo za sebe mezi roztažené zadní běhy. Když se hlína příliš nahromadí, pouští se do ní i hlavou a odstrkuje ji. Otvor do země je již tak veliký, že se v něm skryje celý králičí předek. Od domovních dveří se na králíčka dívá Borek. Vyšel od oběda. Sám, protože mrně Petruška musí po jídle spát. V jedné ruce drží ho hrneček s lepem, v druhé prkénko ani se nehýbá, aby králíka nepoplašil. Vítr jde od králíčka k němu. Neprozrazuje tedy plachému hlodavci, že je na blízku člověk. Králík hrabe. Nyní se mu zachvěly boky. Kůže se smrskuje v jedné čáře. To znamená chuť na zeleninu. Šedý divousek je však čistotný. Nebude jíst šňupečkem prstí zmazaným. Usedá na bobek. Před ním během si otírá čumáček. Nyní si ťapkou podává ucho. Co s ním zamýšlí? Králíčkovi uši jsou tak tenké a čisté, že jimi prosvítá. Jen žilky se kreslí na hebké blance, a králíček přece mi je nejen čeních, ale také slechy k růžovým jazyčkem. Tak miluje čistotu. Drápky nemůže zatáhnout jako kočka ale dává dobrý pozor, aby se neškrábl. Hned líže ucho, hned přilizuje vousky. Vousy se mu již třpití jako čisté sklo. Konečně se pustil do salátu. Spokojeně chroupá. Chrup, chrup. Borek stále ještě stojí přimrazen na Prahu, ale v duchu není tak nehybný. Promyslil za tu chvíli celý plán. Ostražitě couvá do domu, a když se tichounce vrací, drží v rukou bedničku, prázdnou bedničku. Ne, tomu nikdo neporadil. Docela jiné věci ho naváděli chlapci ve škole, aby z udělal pytlácké oko, aby posolil králíčkovi ocásek. Jenže na borka si nepřišli. On dávno věděl, že se oka nesmějí dělat, že sůl na ocásek je pouhý žert. Ve chvíli, kdy spatřil králíčka utábořeného pod salátem, všechno uvážil. Hodí na něj bedničku a bude to. Už se viděl, jak opatrně vytahuje králíka spod bedničky. Už se viděl, jak ho zavírá do klece po papoušcích andulkách. Už se slyšel, jak o tom pišně vypravuje panu třídnímu učiteli. Tomu, co nosí tak pěkně přihlazenou patku. Nadběhl králíčkovi. Obešel celou zahradu, aby se k němu dostal zadem. Bude-li králík vyplašen, vběhne třeba do domu. Ne, králík nic nepozoruje. Nebude utíkat. Borek se blíží velmi bděle. Plouží se vysokou trávou, tráva ho kryje. Dbá také, aby nedělal hluk. Chvilkami mrkne po králíčkovi. Ton se čiperně živí. Již je borek u plotu. Nyní se musí obrátit směrem ke králíkovi. Tím se ocitá po větru. Zrádný vítr oznamuje ostražitému čumáčku, že se blíží člověk a s ním nebezpečí. Králík zvedl oba slechy jako ukazováky. Dělali pozor? Králík hned do pozoru položil hlavu na přední běhy, varovně přidupl běhy zadními. Již peláší odtud. Při každém skoku ukazuje světlé bříško. Dal se skutečně směrem k domu. Ale dříve, ještě než Borek vydechl, zastavil se ušák rázem. Div se nepřekotil. Zakličkoval do pravého úhlu a prchal docela jiným směrem. Zmizel v konvalinkách. Borka obešel. Jenže Borek ho nespustil z očí. Viděl, že plotem za konvalinkami králík neproběhl. Utekl jinudy? Asi neutekl. To by jej Borek najisto viděl. Je tedy dosud v konvalinkách. Skrývá se tam. Jen počkej, ty mi neujdeš. Teď stojí Borek nad záhonem konvalinek. Stojí tak tiše a nepohnutě, že mu čermáček přilétá až k samé ruce. Šelmovsky na ní hledí černým očkem. Slídíš? Slídíš? Pípá. Borek nic. Přitajel se tak, že snad i krev mu přestala kolotat jen stojí a číhá. Konvalinky se tváří, že o ničem nevědí. Ticho a klid trvá tak dlouho, že i poplašení kosy se upokojily. Každý se zabývá svým dílem. Zobají a šveholí. Borek již i dech zadržuje. Nohy z nastražení trnou. Ruce s bedničkou chytá křeč. Borek nepovolí, Králík je najisto v tom hustém zeleném listí. Však on se hne, však on se prozradí. Borek je dychtiv a napětím div nepláče, zatíná zuby. Co to? Vidí dobře? Jeden konvalinkový list se zachvěl sotva znatelně. A zase nic. Pak se nepatrně pohnul stonek z kvítky. Dál už Borek nečekal a bác, Mrštil bedničkou do záhonu. Hned ožil. Uf, to je tedy hotovo. Rozhýbal trnoucí paže. Nohou se opřel do bedničky. Jenže co teď? Je tam králík? Není. Lapil ho? Má se přesvědčit? Ne, sám se dívat nebude, počká na Petrušku. To je práce pro dva. Jeden musí bedničku držet, druhý bude rukou pod ní pátrat. Jenže Petruška spí a nikdo ji nesmí budit. Má to tedy zatím sedět na bedně a čekat? Ne, udělá něco jiného. Položí zkrátka na bednu všechno, co je na dosah. Zatíží ji. Na dosah je rýč, motika, hrábě. Všechno těžké, železné. Stačí to. Tím králík nehne. Což kdyby se podhrabal. Za tu chvilku se nepodhrabe. Vždyť si chce Borek jen odběhnout pro štětku na Lep. Má právě ještě důležitou práci s účesem, než přijde Petruška. Borek se totiž každého rána velice trápí s účesem. Hřeben a kartáč se marně namáhají. Jeho vlasy si žijí po svém. Ústavičně mu dělají na hlavě vrapčí hnízdo. Příhoda s králíčkem způsobila, že Borek hledal a našel doma Lep. Od té chvíle ho neopouštěla skvělá myšlenka. Teď ji konečně uskutečnil. Učesal si kapesním hřebínkem vlasy nad zrcadlem vodní hladinky v ptačím napajedle. Od pěšinky svedl účes do pěkné patky. Namazal lepem a hle, patka drží, ani vlásek se nezježil. Zálibně se Borek dívá do ptačí misky. Pívají z ní kosy, špačci, vrapčáci, Teď z ní vyhlíží obraz ulízaného chlapce. Je to krása. A jak to bude držet? Jistě ten účes vydrží i přes noc. Borek se nebude muset ráno česat. Nemluvě o tom, že se nyní podobá svému třídnímu učiteli. Ten nikdy není rozcuchán. Nikdy. A kluci ve škole? Ti se podiví. Borek nad nimi vynikne nade všemi. Nevypadalo to, jako by se bedínka hnula? Borek na ní rychle přisedl. Tělo strnulo, mysl letěla. Co počít? Petruška nejde, ospalec jeden ospalá. Ne, je slyšet až sem, že už vstává. Už ji obovají, slečinku. Honem, tak pospěš. Borek mává oběma pažemi. Bedínku neopouští. Petruška si ho nedůvěřivě měří stojí ve dveřích a neví, chceli se jí do zahrady či ne. Očka má ještě v pavučinkách snů. Zahradu vidí jako zelenou záclonu a borek je třepetající se mouchavní. Ty nevíš, co bys. Chceš, aby králík utekl, viď ty, hněvá se borek. Ty o něj nestojíš teda? Králík, Petrušku píchlo. To je její králík, ona jej našla, Rozběhla se k bratrovi, ale spatřila jen bratra na bedýnce. Králík nikde. Věla chlapci prsty mezi oči, ale Borek byl rychlejší. Chytil ty nerozumné ruce v zápěstí. Tvářil se, že jimi kroutí. Čertovsky se na sestru zakabousil. strhli ji a posadil na bedničku. Tady seď. Přinesu klec. Chytíme do ní králíka. Ne, vstala i hned Petruška, jako by sedla na pružinu. Ty králíka nechceš? Mám ho pustit? Borek vmáčkl Petrušku do sedu. Ne! Dívenka se odrazila jako bezový panáček. Jak si nesedneš, pustím ho. Uteče do polí, budeš mít po králíkovi. Tedy za ramena přidržoval na bedínce, ale Petruška umíněně křičela. Ne! A nadnesla se aspoň zadečkem. Tak si sednu na bednu já, ale králík bude pak jen můj. Ty se na něj nesmíš ani podívat. Já sama, Petruška je skrocena, sedá si. Borek jde tedy pro klec. Nyní provede, co si usmyslil. Přináší nejen klec, ale také několik prkének. Obkládá bedničku tak, že na jedné straně zbývá otvor zrovna jen tak veliký jako dvířka klece. Tam hodlá bedničku zvednout. Na protější straně bude opřena o zem. Ze stran budou prkénka bránit králíčkovu útěku. Pozor! Teď! Petruška stojí věrně na svém místě. Opírá se o jednu stranu bedínky ze všech sil. Borek bedničku na opačném konci pomalinku zvedá. Králík ucítí pohyb a čerstvý van. Ostražitost je ochranou jeho života. Přičichne k otvoru, odkud na něj dýchá širý vzduch. Borek zvedá bedničku výš. Králík za otvorem, Borek ještě výš, králík tam, kde mu vousy vyměřili, že se vejde. Borek nejvíš, králík ku předu, dupne, vyrazí a je v kleci. Divý nepřekotil, jak hlavou bouchl do protější mřížové stěny. Borek je pohotově. Sklapuje dvířka. Má ho. Ale jak z prutka vyskočil, škobrtl o Petrušku. Porazil ji. Jeli Petruška poražena vždycky vříská, ale teď nic. Vstává z vesela, už sedí na bobku a prohlíží králíka tváří v tvář. Ospalost je ta tam. Nevyjasněná nálada se proměnila. Petruška září, má králíčka. Králíčka. A je živý, má v sobě teplo, jas, tajemno. Vidí a slyší umí skákat a panáčkovat. Bude chroupat, bude chroustat, bude čuchat čumáčkem, umývat se a kdo ví, co všechno. Zatím ovšem nedělá nic. Jen sedí, oči se mu krásně třpití. Chvilkami se mu v nich červeně zableskne, jako když slunce vejde do barevného skla. Schoulil se do nejmenšího klubíčka, jaké ze sebe mohl udělat. Nehýbe se jen čenichem pořád nahoru dolů. Je ti smutno, králíčku? Slyšíš? Tady máš králičku. Petruška se snáší na všecky čtyři. Hopká okolo klece po králičím a přidupává. Ta hra na králičku se Petrušce náramně zalíbila. Vidíš, vidíš, já jsem tvá sestřička. Hopky, hopky, dupy, dupy. Ale králíčkovi se to nelíbilo. Strčil hlavu do koutka a díval se jinam. Ať se Petruška točila kolem klece, jak točila, králík se pořád díval jinam. Borek chtěl králíka pobídnout. Na mne se musí podívat, řekl si. Já jsem tak velký jako klec. Spustil se také na všechny čtyři, hopkal a přidupával, mlaskal a pískal. Třel si bradu o tvrdý pahýl rebarbory, jako se králík ráno drbal o hroudu. Vstyčil si ukazováky nad hlavou, jako králičí slechy. Petruška ho neuměle napodobila. Tak se honili okolo klece. Dělali kolotoč, zpívali a volali. Mnoho hluku nadělali. Byli z té hry celý blažení, jen zářili, jak se jim to líbilo. Ale králičkovi se to nelíbilo. Musíme čeníchat jako on, potom třeba uzná, že jsme z jeho rodu prohlásil Borek a hned začal křivit nos. Také Petruška poskakujíc krčí nos. Vdechuje a vydechuje rychle, velmi rychle. Ještě rychleji. Chce vypadat jako opravdová králička. A jak se namáhá, nosem vzduch vyfukuje. Zamokří se jí vrchní red. Ach, ty utřinose, pohoršuje se Borek. Ty sám si utřinos, durdí se Petruška, hledá kapesník. Kde pak já? Mně už se nemusí říkat, abych si utřel nos. Ale ty ještě nevíš, nači kapesník. Marně se Petruška snaží vyvléci šátek z malé kapsy, kde je pevně napěchován. Hněvá se a hněv pojednou obrací na borka. Bije ho malou pěstí, kam dosáhne. Snaží se ho kousnout. Borek se směje. Cítí se pojednou vedle té zuřivé holčičky velikým a moudrým její rány ani necítí. Schválně jí nastavuje záda. Vyzývá její hněv. Posmívá se. Malinká, malinká. Petruška se nenadále obrací. Míří k domu. Je uražena. To se Borkovi nehodí. Nechtěl jí ublížit, jen poškádlit ji chtěl. Nadběhne se střičce, vytáhne jí kapesník a utírá nos i oči. No tak, králičko, co jsme si, to jsme si. Ruku na to. Já ti už nic neudělám, ty mě taky nedělej. Ale jsem veliká, vyměňuje si Petruška. Budeme si hrát na tatínka a na maminku. Králík bude jako naše dítě, odpovídá Borek. A klec je náš dům, souhlasí hned Petruška. Tam, co je kapusta, bude jako zelinář. Já tam půjdu nakoupit jako na oběd. A co tvé děti, to budou jako cizí. Přijdou se dívat na naše děťátko. Borek. Maminko, máš už oběd? Petruška. Ale jdu teprve nakupovat. Pochovej zatím miminko, aby neplakalo. Borek loví v kleci. Králík uskakuje. Nemůže však uskočit daleko. Již je v hrsti. Stuha se brání. Škrábe. Hází celým tělem. Petruška se dívá a zapomíná jít na koupy. Jenže Borek je poučen o tom, jak má králíka držet. Chápe se zvířete za volnou kůži v týle. Kladé ho do vozíku k loutkám, ale nepouští. Petruška hned chytá držadlo kočárku. Nyní oba svorně vozí králíčka v kočárku loutek. Pšikají mu a zpívají. Pš, pš, houpy, houpy, hou miminko, spí, zavři očka svý. Oba nahlas, jeden přes druhého, chválí své děťátko. Že mám rostomilé, miminko. To koulí kukadlama, kuk, kuk. Už se umí smát? Zasměj se, miláčku. Zoubky mu už taky narostly. Děti byly v sedmém nebi. Líbilo se jim, že mají živé miminko. Co je dovíta? co do báji. A ani Julinka vlastně není živá. Jak byly nadšeny živou hračkou? Jenže králíčkovi se to nelíbilo. Chvilkami srazil všechny čtyři ťapky dohromady, pak je neočekávaně rozšvihl. Každý sval v jeho malém těle se bránil. Nechtěl být spoután. Ne, to se mu docela nic nelíbilo. Borek jej nyní přidržoval oběma rukama a přece byl poškrábán, Začínal toho mít dost, nechtěl se však vzdát. To by se přiznával k porážce. Víš, dáme miminku červenou mašličku, to se mu jistě bude líbit. Maminka Petruška vyhrabala z kočárku stušku. Tatínek Borek chlupaté dítě přidržel. To se podívejme, jak mu sluší červená pentlička. Bájo, víte, Julinko, viděli jste už hezčí děťátko? Že je to krásné mimi. Všechny loutky horlivě kývaly hlavami, jak jimi Petruška postrkovala. Králíček však sám hlavou škubal sem a tam, vpřed i vzad, jen aby se mašličky zbavil. Přední těpinky sebou mrskaly, drápky zachycovaly ostušku. Ani takové vyznamenání se mu nelíbilo. Tak ty nevděčníku, tohle budeš vyvádět svým rodičům? Přísně na něj dokročil borek. Strčil nezbedné dítě do klece pevně zavřel dvířka. Králíček přidupl, rozběhl se. Narazil o zapištěl strachem. Borek s Petruškou se na sebe zaraženě podívali. Udělali jsme mu něco? Neudělali. Snad má hlad. Ovšem, králíček má hlad. Jistě má hlad. Vždyť jsem do zahrádky právě chodil na pašu. Dáme mu salát a špenát. Vytáhneme z pařeniště mrkvičku. Naškubeme trávy. Kolik otvorů v mříži klece, tolik zelinek okolo králíčka. Křehký žabinec, plazivý truskavec, růžově, bílé, chudobky, pampelišky s mléčnou šťávou, všechny tyto lahůdky se usmívaly na ušáka. Králíček však seděl v koutku a ukazoval jim zadek. Pojďme dál, on se nás třeba bojí, řekl Borek. Nebyl se před námi stydí jíst, rozvažovala Petruška. Děti tedy odešly na pískoviště. Králíček osaměl uprostřed klece, zeleně ověšené. Budeme si hrát na návštěvy, navrhuje Petruška. Ale to je hloupá hra, na to Borek. Chtělo se mu říci, že je to hra pro malé děti. Ale včas přestal. Vždyť právě Petrušku utišil tím, že je veliká. Řekl tedy raději, ty budeš návštěva a já pán. Ne, já sama návštěva. Tak vejděte, paní, já sama. Zaklepala jste? Na písek? Nebylo to slyšet? Dobrá, tak vejděte, prosím. Ruku líbám? Panička neříká ruku líbám, říká dobrý den. A vůbec? Dobrý den, promiňte, pane adjunk, názej jde moc. Nezašlapeme vám podlahu? Jen pojďte dál, paní stavitelová, i s dětičkami. Vítám vás, Děkujeme, pane adjunkt. Tak my si teda sednem. Říká se adjunkt, chceš-li vědět. Já si teda nehraju. Nebréč. Koukej, tvé děti lezou do piána. Neobtěžuj, víte. Bájo, hned z toho piána vylez. Vidíš, jak je Julinka hodná. Sedí jenom na klapkách. Na klávesách. Na klápesách. To nevadí, paní stavitelová, to nevadí, jen ať si dětičky pohrají, jako doma. Chtěla jsem říci, člověk už neví, co má vařit. Co jste dnes vařil, pane Adjung? Páni přece nevaří. A vaří, aby zvěděl. Už si nějakého viděla? Viděla? Kuchaře v hospodě a v rybárně. Nejsi tak hloupá, jak vypadáš, paní já sama. Dámo, půjdete dnes do divadla? Nemohu se od těch dětí hnout, pane Adiunk. Návštěva trvala velmi dlouho. Všichni se vystřídali, došlo i na plaváčka Víta. Ten přijímal návštěvy v necičkách. Mezitím seděl králík v kleci. Ani se nehýbal, jeho srst pevně přilehla k tělu. Nebylo vidět krátké modravé chloupky podsady. Jen pesíky dlouhé chlupy se leskly. Ocásek Pírko přitiskl k tělu. Třpitivé hnědé oči hleděly z klece ven. Na celém králíkovi se pohyboval jen nosík nad rozpolceným piskem. Ten se hýbal ustavičně. Zrovna jako by si odříkával, bylo mi lehko lehínce v pesíků šedých peřince. Už není. Bylo mi světlo světlounce při měsíčku i na louce. Už není. Bylo mi blaze, přeblaze, na slunci, ba i na mraze. Už není. Čenich králíkovi zvěstoval, že nedaleko voní mrkvička, že je mezi dráty klece založeno salátové lupení, ze všeho nejvíc voněla naškubaná tráva, která schla. Ale králíček ztratil chuť k jídlu. Z celé té nachystané hostiny se mu najednou nic nelíbilo. Seděl a nabíral do sebe zvuky a vůně ze šíra. Věděl, že již nemůže utíkat, kam by chtěl. Přesvědčil se o tom. Pruty klece ho nikam nepustili. Cítil, jak mu brání, i když teď o ně nebyl. Ale vzduch, který províval mezi kovovými pruty, dotýkal se bázlivého srdéčka. Mluvil k němu. Daleká, vysoká nebesa, volají králíčka zpátky. Schání ho větérek nad lesy, Vábí ho jetýlek sladký. Králík poslouchal celým tělem, ani nedutal. Narodil se v březnu, do sněhu a proto dosud málo zažil. Matka Ramlička přichystala všem svým dětem měkké lože. Překousala stébla slámy, načechrala suchou trávu i mech a naposled vytrhala spod krku i spod bříška tolik chlupů, až zbyla holá kůže. Všichni králíčci se teple přikryli, dávala jim vlastního mléka do sytosti. Ale pak oni sami začali uškubávat trávu, hryzat větévky, hlodat halousky, chroupat lupení. Pomalu si zvykali starat se o sebe. Ještě měli slechy podobné růžovým lasturkám a už si hledali potravu jako staří. Nejdřív si maličcí spolu hráli, později se rostoucí rozutíkali. Každý si vyhrabal vlastní noru. Nevydal se daleko od ostatních, ale žil na vlastní vrub. Dokud ze sebe cítili mateřskou noru, snášeli se. Jakmile načichli lesní trávou a vlastní dírou, přestali se znát. Králičí chlapci se prali na potkání. Petruščen divoký králík žil také sám. Rozešel se již s rodinou. Jen s větrem, s tím dechem země, stále se družil. S ním si dobře rozuměl. Vítr byl jeho ochránce, vedl jeho nos za potravou a učil ho poznávat nebezpečenství. Často již králík ušel pohromně. Tentokrát se jí neubránil. Proto sedí ve vězení. Proto je teď Petruščin. A Borkův to se rozumí. Ptáci poznali, že nepřítel z konvalinek je zavřen. Viděli, že to není kočka, ale králík, který nikomu nemůže ublížit. Vrabci k němu přiletovali blíž a blíže. Posedali na klec a pokřikovali. Vidíš, vidíš? Nesmíš, kdo mu blíž? To může jen vrabec drzí. Divý králík pozná brzy, že mu nesvědčí ruce člověčí. Pinka vymlčeli jen poblíž klece kroužili, hledali něco k snědku. Věděli, že u živého tvora vždy najdou nějaké drobečky. Kosi a drozdi pozorovali králíka z povzdálečí. To pro jistotu, kdyby snad přece. Vždyť on má chlupy a drápy a oči se mu lesknou. Králík si ptáků nevšímal. Vlastně si nevšímal ničeho. Seděl pořád na jednom místě, oči měl vykulené. Hýbal toliko čenichem. Ale jeho lesklé vousky, vstyčené a nastražené uši, každý pesík v jeho kožišince, to všechno dávalo dobrý pozor na proudění vzduchu kol kolem. A vítr, který ovšem ví, šeptal, volají králíčka lesy a stráně, je vzkazuje po včele, že na něj čekají louky a pláně ti jeho svobodní přátelé. Děti to ovšem neslyšeli, protože sami velmi hlasitě křičeli. Byli by si pořád ještě hráli na návštěvy, kdyby se Petruška nebyla zadívala na Borkovu hlavu. Ztratila řeč. Co nám necivíš? Petruška nic. Jen se dívá, hubičku zapomněla zavřít. tak hni se, poroučí Borek. Já nejsem hnis, opakuje Petruška Borkovo klukovské rčení. Kam koukáš? Borek sleduje Petruščin pohled, sahá si na hlavu, rychle uškubne. Na hlavě něco bzučí, hemží se to, šimrá ho to. Nesahej, varuje ho Petruška. Je tam čela, píchne tě. V čela se říká. A co ještě? Ještě moc? Borek utíká k ptačímu na pajedlu. Vidí, na patku hladce přičísnutou se nalepil všelijaký hmyz. Je to zrovna živá koruna. Proutkem pomáhá Borek v čele. Neboť se bojí žihadla. Třpitivá modrá moucha, ať se vysvobodí sama. Také drobný modrásek, ať dále skládá a rozkládá hezká křídla. Červeným slunečkům sedmitečným sotva bude již pomoc. Ať tedy jsou drahými kameny v královské koruně. Já jsem král, to vnukla Borkovita pestrá koruna. Ne, králík je král, namítá Petruška. Ať si je tedy králem králík, ale musí dostat korunu. Uvijeme mu věnec. Já sama, volá Petruška a chytá plnou hrstí tulipánové kalichy. Tak se kitky na věneček netrhají. Musíš trhat dlouhé stopky, tulipány netrhej, nebo bude zle. Sedmi krásky stačí. Borek rád poučuje. Z natrhaných chudobek učí Petrušku vít věnečky. Stonek první chudobky se ovine stonkem druhé, zaklesne a tak pořád dál, až je řádka dost dlouhá. Pak se kruhem spojí, zaváže trávou a věneček je hotov. Nejdřív je ověnčena Petruška. Druhý věnec nesou děti králíčkovi. Borek vsune ruku do klece, králík dupne a odskočí do druhého kouta. Tam se ještě více nakrčí, ještě více schoulí. Věnec mu visí za ušima. Králíček sedí nehybně. Docela nic se mu nelíbí věnec, ani královský. On je zakletý, volá Borek. Nežere. Zakletý král, dotvrzuje Petruška. Víš co, vysvobodíme ho. Ale jak? Já neumím čarovat, přiznává se Petruška. Král musí být vysvobozen hrdiným činem, vykládá Borek. Já jsem princ čaroděj, umím k sobě připoutávat včely a motýlky, brouky a mouchy. Za to, že jsem jim dal život, oni mi dají dobrou radu. Povídej pohádku, ní Petruška. Něco lepšího. Budeme pohádku dělat. Ty jsi princezna a králík je tvůj začarovaný otec. Já, princ a čaroděj, mám v moci všechna zvířata na zemi i ve vzduchu. Bája je drak. Ten krále hlídá. Plaváček je dobrý duch. Ten mi bude pomáhat. Julinka je brůna. Brůna! Tleská Petruška nadšena do rukou. Tak začínáme. Borek všechno řídí. Borek. Co pravíte, krásná princezno, že zlý kouzelník zaklel vašeho královského otce do králička? Petruška. Ano, princi, a kdo ho vysvobodí, dostane princeznu za manželku. Borek princ čaroděj. A království taky? Petruška. Království taky. Borek princ čaroděj. Toť tedy musím osedlat svou brůnu, aby se mohl vrhnout na draka. Sem skopím, harcuje na Julince ukrutný drako, vydáš nám pana krále, nebo nevydáš? Bajaja, hlasem borkovým, který vychází z temných hlubin. Nevydám, leda bys mi dal sežrat princeznu. Petruška doopravdy couvá, ale pláče jen tak. Ach, princi čaroději, nedávej mě sežrat zlému draku. Bajaja, opět hlasem borkovým. To však musíš se mnou krutě bojovat. Brrr, brrr. Borek, princ čaroděj, co tomu říkáš, dobrý duchu? Vít, který se zatím koupe v napajedle, jinak znějícím hlasem borkovým, jen do toho. Princ Borek vrazí hrábě bájovi draku do límce, vytrhne kopí, chce jim zamávat, ale hrábě se zachycují odvířka klece. Otvírají je, v tom králíček vstyčil uši, schodil korunu, začichal směrem k místu bez mříží, přidupl, skočil a ven ze dveří. To byly skoky. To se mu prohnula záda. To se mu zavlnili svaly pod kůží. To se mu míhali běhy. To se mu chvíli slechy. To se mu líbilo. Ano, to se králíčkovi nesmírně líbilo. Zmocnilo se ho nadšení z běhu. Vyskočil přímo do výše a tlapkami, jako by tam chtěl tancovat. Skok a zase vyhodil zadní běhy. Přidupl a pelášil. Za chvilku nebylo po něm ani památky. Ale kolem klece spustili děti tak veliký povyk a křik, že se i okna domu sem podívala. Ze dveří pak se ozval hlas: Petruško, borku, večeřet, umývat, spát. Dětem se příliš nechtělo, krev jim ještě bouřně kroužila v žilách. Ale ptáci už také odcházeli do hnízd. I včeliček jen málo poletovalo. Na sasance se opozdil jediný čmelák. Tulipány se vřeli kalichy před nocí. Jednodenní zvonce velikého svačce se svinuli do trubičky a navždy se zavřeli. Pestré barvy květin pohasly. Zelené listí zešedlo. Bílé šero táhlo za hradou. Jabloně se třásly na zem průsvitné stíny. S veliké výše se sem díval úplňkový měsíček. Viděl hadrovou julinku, jak spí vedle unilého bajaji. Vítek se přes ně převalil jako jejich dítě. Skáceno leželo kopí. Klec byla poražena na bok, bednička vzhůru nohama. Věnečky napadaly do ptačí misky. Umlkl švehol, švitor, čím čarání. Ptačí písně skončily. Brzy už ani usínající pěnička nezapípala. Na trávu spadla rosa. Ze zahrady stoupala k měsíci hustá vůně. Dlouhý, předlouhý dětský den se nachýlil ke konci. Té noci se králíček do spící zahrady nevrátil.